Takže čau čau, moje jméno je Minika a vás vítám u dalšího videa ze Smitka. Jak jste mohli poznat, nebo spíš je to v názvu videa, tak jdem vlastně Assault, což je vlastně 5v5 mapa, kde se vám náhodně vyberou bohové a máte tam jenom jednu lineu a vlastně žádnou jungli, takže je to jako celkem zajímavý, hlavně kvůli tomu, že ty bohové se vybírají úplně náhodně, takže vlastně vůbec nevíte, za koho budete hrát. My jdeme teda za Sobeka, což mi už jeden nebo dva lidi kvůli tomu psali, abych si ho zahrál, tak myslím si, že jdu na to. Jinak jako musím se přiznat, že jako Sobeka jsem zas tak moc nehrál, takže úplně neslibuju, že mi to za něj půjde, ale budu se to každopádně snažit. Jinak koukám, že tu máme i Ymira a Sobeka v druhém týmu, takže aspoň uvidíme, kdo z nás bude lepší, Cháka, a my máme teda Tyra, takže máme jednoho tanka aspoň, tanka. A no, vypadá to jakože celkem zajímavě, takže jsem zvědavý, jak nám to půjde. Tak a je to tady. Já teda bych se měl podívat, jo, to je nějaký skok. Tohle sekera a jo, to je to, že se jakoby plížíme, jasně. Já jsem se jenom musel ujistit, že si vůbec pamatuju ty kouzla a teďka si asi koupíme. Jo, takže tohle je taky tank, to jsem nevěděl. To jsem nevěděl. Takže my si koupíme... asi tohle. Koupíme si tohle. A kolik nám zbyde? Jo, zbyde nám ještě na tenhle ten na manu. Což je paráda a dokonce si můžeme koupit ještě něco na HPčka. Tak. A jdem samozřejmě na middle, protože jiná možnost ani není. Tak. A jsem teda celkem zvědavý, jak nám to půjde. Celkem dobrý je, že tady hned na začátku máme level 5 vlastně, takže už máme ultimátku a je to takový rychlejší celkově, no. Jinak tady je to zase celkem na dlouho, že tam máme vlastně tu jednu lineu, tak musíme fakt všechny vyzabíjet, abychom vůbec mohli jít tak nějak do té věže. Tak a teďka teda musíme chvilku počkat, než se k nám jakože nějak dostanou. A teďka někdo vyskočil, že jo? Já jsem to viděl. Jo, Thanasos. Ajajda. Tak tohle úplně nebylo pěkný. Se mu moc nepovedlo. Jo, pěkně, povedlo se nám to. I když úplně, teda, ne tak, jak jsem to chtěl, ale myslím si, že jako jsem to nějak tak udělal, takže jsem spokojený. Teďka si... Tohle je, jo, to myslím je skok, takže to nebudem používat, to myslím tam skočí, jo. Přesně takhle, teďka jsem ho dokonce omráčil. Tak, pěkně. Mana nám, jak vidíte, už malinko dochází a level, máme level 5 a kousek, takže jakoby s levelama jsme se zatím moc nepředvedli. Jejda, tak už bych se měl stáhnout, protože my celkem to nandali. Potřeba bych heal, ale my žádného healera bohužel nemáme. Tady na ten assault je dobrý rap, takže ten fakt vás healuje pěkně, takže ten je fakt dobrý na to. Tak. Už máme teda půlku, ale pořád by to chtělo ještě víc. Tak a teďka bychom toho Sobeka mohli zabít, ne? Jo, pěkně. Povedlo se. Tak a teďka, aby nešel po nás. Jo, v pohodě. Jo, pěkný. Teďka jsem to teda dostal já, což úplně jsem nechtěl, ale nebyla jiná možnost. Nestihl jsem utíct, ale aspoň, že teda přežil, dává nám něco tohle, asi spíš ne, co? Ne, nedává. Já teda úplně všechny ty kouzla neznám, zvlášť třeba na ty bohy, jako je právě Isis. Nevím, jestli se to čte, ale asi jo. Tak tam fakt ty kouzla neznám. Takže aspoň tak nějak odhaduju, jakoby co dělá, tohle bude nejspíš něco na damage. Jinak by to samozřejmě tam nedávalo, že jo, mezi ně. A jeda, teďka vyskočil ta Thanasos, takže jde po nás. Jde po nás a... A jeda, tak to jsem neudělal chytře. Škoda. Tak a teďka bych ho mohl zabít, ne? Jo, dobrý. Teďka jenom se dostat zase zpátky. Doufám, že mě nezmrazí a to jsem přesně nechtěl.
To jsem přesně chtěl, aspoň že se nám podařilo z toho utíct a teďka už jsme teda mimo nebezpečí. Máme tu 3 ku 0, což je úplně parádní, fakt že jo. Sice úplně jako si to nedá, úplně jako není to nejlepší, jo, ale to skoro je dobrý, ale nelíbí se mi úplně, jak to dávám. Ale tak zatím celkem myslím si, že jako špatný to není. Hlavně bych neměl se nechat zabít od těch minionů, protože to je hodně trapný. A dává nám tohle něco? Jo, dobře, tak ne. Půjdem na toho Ymira, ne, nepůjdem, dobře, nevadí. A teďka na koho teda půjdem? Zatím jako, když jsme na blízko, tak se musíme držet tak nějak zpátky, protože nic moc udělat nemůžem. Hlavně taky bychom měli počkat chvilku na ty HPčka. Ale to asi, no, nejde to moc, no. Tak zabijem Ira. Ono tady je blbý dostat i jednu ránu, protože fakt to hodně vezme. Jo, a já ještě nemám nabitou 4, jsem myslel, že mám. Ale tak jako skoro, takže v pohodě. Teďka to Agni teda dostal. Jo, a sobek, pojď. Ono to dá fakt hodně velký damage, takže úplně fakt hodně to dá, no. Vlastně s tím skoro zabijete, možná půlku to bere a to jsme na levelu 10. Já fakt vím, že to bere hodně, sice nevím kolik, ale hodně to bere. Měli bychom mu pomoct. Jejda, to je blbý, já jsem tam chtěl jakože jít, ale to vůbec prostě nešlo, to by mě hnedka zabili a teďka jsem zase dostal ránu. Oni po mně půjdou, určitě po mně půjdou hnedka, jak bude první možnost, takže musím se mít hodně na pozoru. Tak, kde pak, jo, je tam Ymir, pořád tam jsou všichni, takže se nám to nějak nedaří ani se dostat k té věži, spíš oni nás tady tlačej. Měl bych tam na někoho už konečně skočit, ale... No aspoň, že se nám podařilo zachránit ho, ale teďka to možná dostanu. Ne? O, tak to jsem měl celkem štěstí. Aha, tohle nám HPčka nedobije, dobře. Já jsem zvyklý, že ono od nějaký, jakoby jeho už vylepšení tady toho, to dobíjí i HPčka, takže jsem myslel, že mi to přidá i nějaký ty HPčka, ale bohužel ne. Tak, a já bych chtěl... O, ne. Já jsem si myslel, že to nevyjde, ale ono přece jenom už by bylo dobrý, kdybychom se taky vrátili, takže co jsme... Jo, my to máme na nejvíc vylepšený, takže si koupíme, co si koupíme. Jo, koupíme si tohle a mohli bychom koupit ještě něco? Nemohli. Tak dobře, můžeme si aspoň vylepšit toto. Tak aby to už mohlo přidávat i ty životy, jak jsem říkal. A koupíme si ještě něco na životy, protože to se nám bude taky celkem hodit a skóre máme 4 ku 1, takže to podle mě není vůbec špatný. Jen škoda, že se nám pořád tlačí na tu věž, takže jinak jako nic moc, jakoby v postavení vlastně té mapy, že jo. Jinak když kouknu na ostatní, tak jako jo, levely máme vyšší. Zvlášť ten sobek, ten je jich teda nic moc. Ten nic moc jako to nedává, ale jako nejhorší to taky není. A oni nám zničili tu věž, oni ji i zničili, wow. O, tak to jsem nečekal teda. Jo, aspoň že ho zabili a teďka bych měl... Asi bych tam měl, jo, tam půjdem. Jo, já to nemám nabitý. Jo, dobrý. Tak jdeme, zabijem si miniony, protože tyhle ty fakt jsou na jednu ránu všichni. Nejsou na jednu ránu, dobře. Jsem myslel teda, že budou, ale nevadí. Půjdem po sobekovi. Aha, my jsme ho nezabili na tu jednu ránu, dobře no. Tak za stojí to kouzlo taky nebere. Zase do toho přímého boje bychom se taky pouštět nemuseli úplně. Škoda, teďka jsem myslel, že bychom mohl stáhnout zpátky. Škoda, tak tohle úplně nevyšlo. A už tu jsou i Thanasos a všichni, takže já si stoupnu takhle k tomu, ale to mi asi nepomůže no. Jo, takže jsem ho omráčil, to je dobré, to se povedlo, ale ten Ymir, myslím si, že už to dá, nedá. Jo,
Jo, a teď nám to ještě ke všemu někdo lívnul a tohle kouzlo nesnáším, protože přes to moc vidět není. Pomůžem tamhle a zabijem toho Ymira. Tak asi nezabijem, ale tak aspoň jsme teda pomohli, no. Jo, teďka jsou všichni načatý a už fakt to jakože vypadá špatně na ty věže, no. I když teda tady můžu to svíst jakože na tým, protože když nám to jeden lívnou, tak to jako je už hodně podle mě špatný. Jida, tak tohle nedám, tohle nedám. Tak tohle bude pěkný. Oh, tak aspoň, že toho jednoho jsem zabil, já už jsem jakože věděl, když jsem měl ten malý HPčka, tak jsem jako tušil, že mě zabijou. Ale tak aspoň, že ten jeden kill jsme si z toho dali. Koupíme si zase tenhle ten plášť a... jo, máme docela dost peněz, takže ještě můžeme možná něco si koupit. Koupíme si třeba toto. A na Elík, jo, na Elík budeme mít dokonce ještě, takže ten si můžeme koupit taky. A jinak jakoby... Jako myslím si, že se nám celkem dařilo, ale škoda je, že nám to ta Nemesis slívla, takže teďka je nás o jednoho míň, takže to jako už není moc vyrovnaný. Ale jinak 16 nikdo z nich ještě nemá, ne? Jo, ten Achmuzem Cup je z nich nejlepší, ten má 15. Takže nikdo fakt nemá takový level jako já, takže to jsem nečekal, že nám to takhle půjde. Ale tak samozřejmě se nezlobím. Ten Thanos se koukám teďka vyskočil, tak ten nejspíš půjde asi back, když má podpůlku. Měl bych tam hlavně rychle jít, protože jak jsme blízko u té věže, tak by bylo dobrý je zabít. Abychom samozřejmě tu věž aspoň zničili, aspoň tu jednu, protože oni už mají taky, že jo. Jo, jsou tam všichni načatý v podstatě a ten je už skoro mrtvej taky, ten, jak se jmenuje, jsem zapomněl. Sobek. Ten je fakt už skoro mrtvej, ten má strašně málo HPček, takže bych po něm měl skočit každou chvíli. Jo, hele. Tak jo, myslím si, že se nám to jako celkem vyplatilo, sice nám vzali hodně HPček, ale... Jako dali jsme to tak v pohodě, že jo. A navíc na Nakel se vždycky hodí a máme ho za sebou. Máme za sebou Thanasose, takže to se mi moc nelíbí. Tak a teďka jejda, tak to úplně nevíde. Běžej za mnou všichni, co? No, jak jinak. Zase doplníme teda manu. A jinak ty HPčka tam vypadají hodně špatně. Ty jejich teda taky, ale ty naše hůř. Tak počkat. Jo, máme 17. level už, takže snad bychom někoho mohli i zabít. Ten vzadu, kdo to je? To je Thanasos, že jo? Ten měl celou dobu malinký. Jo, a teď jsem to dostal. Tak to je špatný. A teď po mně ještě skočí. Jeden mnou. Jo, hele. Tak to nedá. Jo, tak to bylo pěkný, to jsme udělali fakt pěkně, nebo spíš oni, no, já jsem na to moc neudělal. Ale možná, že chtěl skočit na mě, takže tím, že jsem jakoby utek, tak jsem možná taky pomohl. A teďka bych měl něco udělat. Cože, ono mu to nic neudělalo? Wow. Tak to nevím, co použiju teda za kouzlo, nebo jestli jsem byl jako moc daleko od něj. To je taky možný, klidně. A škoda. Škoda, tohle nevím teda, co je za kouzlo. To bylo asi nějaký jeho, ani jsem to nepoznal teda. Koupíme si zase ten plášť. Už si můžeme vylepšit. A kdo si dává to od tripla? Kdo si ho dal? To byla Nemesis, to asi těžko, co? To bude někdo od nich. No, koupíme si teda Elík ještě. Můžeme si jich koupit víc, protože máme spoustu peněz a za ty si žádný itemy už teda nekoupíme, na to jich máme až moc zase. Moc málo, to já jsem myslel samozřejmě. A ta Nemesis nám to teda teďka bude jenom kazit už tím malým levelem, no. Takže devítku zabijou hnedka. Tak, toho Ymira bych mohl snad zabít, ale to se budu muset teda nějak tam... Takže snažit co nejdřív naběhnout. Tak to totiž moc té dálky nepůjde, že jo? Čtyřku máme teda za chvilku taky nabitou.
Jo, zase zabili někoho, Isis, no. Škoda. Ymir, jo, pořád má ty malý HPčka, už jsem se taky se mu náhodou nedoplnil, ale to by byla jakože blbost, oni healera nemají. Ne, nemají, takže jemu se HPčka nedoplnějí. Tak teď, abychom ho mohli. Jo, ne, dobře. Tohle to teda nedělá moc dobře, si myslím, ale nakonec bych ho snad i zabít mohl. To jsem tam malinko ukrat, ale jako ještě jo, dobře. Zase lepší, než když by utek. A on je pořád ještě někdo za mnou, jo. Teďka teda nevím, jak to mám udělat. Je pořád za mnou? Jo, pořád tam je. Tak, teďka to dostal Tyr. A ten sobek teda vypadá, že by nás jakože mohl dát. Jeda, jeda, jeda. Oni jsou úplně za mnou, tak to je špatný, to je špatný. To je hodně špatný. Jo, já bych ho mohl hodit pod tu věž. To bych mohl udělat. Jeda. Vyhnuli jsme se, skvělý. To jsem jenom samozřejmě hodil, kdybyste se divili kvůli tomu, kdyby šel za mnou, on za mnou fakt jde. Takže teď ho zabijem. Možná. A škoda. Jsem ho chtěl jakože tak trochu dorazit, ale jako úplně se nám to nepovedlo, když já se teda snažím nekrást, ale bohužel teďka jsem to úplně moc ukázkově neudělal. Doplníme si teda manu a ty HPčka jsou teda moc malý a doufám, že se nám to snad povede někoho ještě zabít. To si teda spíš nemyslím, ale no, oni mají hodně velkou převahu. Tak počkat. Počkat, jak to uděláme? Ten Achmuzem má teda už velký level, 20. A teďka bych ho mohl zabít, že jo? Jo, to by se mi mohlo povíst. Bohužel. Takže jsme ani nestihli bouchnout nebo vyskočit z té vody s těma žralkama, takže škoda, no. 9-4 jako není špatný skóre, takže zatím jakoby nejsme na tom nejhůř, no. Škoda, že ta Nemesis by nám to lívla, protože z začátku to vypadalo fakt dobře. Teď ji zabijou, co? To už se asi utíct nepodaří, nebo jo? Jo, ona má ještě tohle, to jsem úplně zapomněl. Takže jo, toho sobeka musí 100% zabít, to zase je dost velký blázen na to, že běží sem a není zničený ještě ani Fénix. No, pěkně. Aspoň ta Nemesis má zase kill, takže najede nějaký ty levely. Jo, můžeme se vylepšit zase. Vylepšíme si toto a jo, jeden elík, dobře. Já jsem teda moc nekoukal na to, kolik máme ještě těch peněz, takže jsem si myslel, že na těch elíků máme víc, ale nevadí. Už tam jsou teda poblíž, takže bychom je snad nějak mohli odrazit ještě. Jo, ten Achmuzem Cup má zase malinký HPčka, takže bychom to mohli zkusit. Jo, hele, povedlo se nám ho zahodit. Jo, utekl jsem z toho, aspoň že tak. Aspoň že tak. Tak, a teďka jsme úplně pod nima. Jak to, že jim to nic neudělalo, to nechá... Jo, aha, tak to se laglo. To se občas stává. Ale zas tak často jako ne, ale teď to byla celkem škoda, no. Teď by nám to dost pomohlo, no. To kouzlo. Jo, hele, toho zabijem, toho zabijem. O, ne. Možná, že vypadnou jinak. Tak surrendout úplně jakože nechci. Jo, tak nám aspoň Nemesis pomohla, i když mohlo to být možná i naše.
taktika, jenom se dostat k němu co nejblíž. Jo, pěkně, je to naše. Zase se nám to jednou konečně povedlo. A teďka, když jsou skoro všichni pryč, tak bychom snad mohli zničit tu věž. Nemohli. Bohužel už se tam zase vrátil, takže věž asi nebude. Toho bychom snad mohli zabít, ne? To ne, nebude naše, to se nepovede. Škoda, myslel jsem, že jako když ho vyhodím z té věže, tak by to snad mohlo být, ale bohužel ne, no. Tak. Stáhneme se teda, jak Nemesis radí, a budeme se držet malinko zpátky. Protože už máme teda hodně málo těch HPček. A teďka teda nevím, jak to mám úplně udělat, protože jako levelově na tom nejsme moc dobře, protože oni mají už všichni skoro 20. Jo, a teďka jsem teda myslím, že udělal celkem dobře, že jsem ho tam hodil. Nevím teďka, co přesně bych měl udělat. Jo, hele. O, škoda, ani to není naše nakonec. Tak to udělal hodně pěkně. Jo, tak ne. Cože on? Aha. Tak to se nepovedlo. To se nepovedlo, ale 10:5 jako není nejhorší skóre, takže zas tak špatný to nakonec taky není. Jinak já to tak vidím, jako že bychom už asi... No, já to nechci říkat, ale myslím si, že teďka už to zničej. Škoda, no z začátku to vypadalo dobře, kdyby to ta Nemesis nelíbila, tak jsme mohli asi vyhrát, ale i tak myslím, že to nebyla špatná hra. A jako za toho Subeka nám to celkem šlo, já se ještě podívám na to skóre, jak přesně to bylo, my jsme ještě mohli teda teďka nakoupit nějaký itemy, já úplně nevím, jestli jsem to na něj kupoval dobře, jo, já za něj zas tak často nehraju, ale jako mám pocit, že jako ze začátku jsme damage celkem dávali, celkem velký, takže tak špatný tomu jít nemohlo. Tak a jo, dokonce koukám, že máme jeden double, takže to špatný není. A když se tak nějak kouknem, tak bohužel většina lidí z našeho týmu dává totálně víc úmrtí než killů, takže bohužel to asi moc nešlo. Ale já myslím, že ta battle nebyla úplně nejhorší, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano, určitě neváhejte dát like, pokud ne, samozřejmě dislike mě upozorní, že něco bylo špatně a uvidíme se do dalších videí, takže zatím čau čau!